Tak trochu ve stínu atraktivní účasti na špici Agrotec Petronas Syntium Rally zůstaly souboje v nižších objemových třídách. Přitom právě vozy s pohonem přední nápravy, zařazené do tříd 5 až 12, tvořily dobré 2/3 startovního pole. A jak se souboj na špici dvoukolek vyvíjel? V českém šampionátu letos platí, že pokud se na startu objeví Martin Koči, je o favoritovi dvoukolek jasno. V hustopečích ale nestartoval 5 let a na šotolinových pasážích se potýkal s častým zhasínáním motoru své DS3. Chvíli proto trvalo, než roli favorita opravdu potvrdil. Vedoucí pozici převzal po třetím testu a do konce etapy si vytvořil 25-sekundový náskok. Kočího rozkoukávání využil Honza Lunga, který byl nejrychlejší na úvodní zkoušce. Na dalším testu ho však vyhnal z auta kámen zatoulaný do řemenice. Rutinní oprava se protáhla na 1/4 hodiny a posádka mohla uvažovat maximálně o bonusových bodech za sobotní etapu. Roli hlavního kočího soupeře tak převzal Václav Dunovský, který vyhrál druhou RZ. Hlavně však byl suverénní ve třídě 6, v rámci které už měl půlminutový náskok. Svěží vítr přinesl slovenský mistr třídy 6 Tomáš Fusko. V souboji s českou špičkou dokázal vyhrát druhý průjezd krátkých Bořetic a pouze sražený sud v retardéru mu zabránil v přenocování na třetí pozici. Jeho 5-sekundové penalizace využil k zisku pátečního bronzu Filip Mareš, který však byl se svým výkonem spokojený až v noční části. Jistotu ztracenou havárií v Krumlově postupně nabíral Patrik Rujbr, jehož Clio bylo definitivně opraveno až v den technické přejímky. Z 8. místa po úvodní zkoušce se rychle propracoval do kontaktu s medailovými pozicemi a první den končil jako 5. mezi dvoukolkami. Levá 4 a za ní 300 a pravá 4, jdu. Levá 5, ne, 80, pravá 5, ne, 80, pravá 5, ne, jdu. Váže levá 5, 50 a levá 4 přes horizont minus, klidu dané, levá 4 přes horizont na paneli. To pravý 7-kat, pravá 7-kat, 30 klouže. Ty vole, je to možný, ty vole, promiň. Levá 1 a pravá 5, prsta nechat váže, levá 4, dlouhá voleře. To bylo pozdě. Yeah.
sobotu bylo počínání Martina Kočiho mezi dvoukolkami naprosto suverénní. S jedinou výjimkou opanoval všechny RZ-ty a třetím letošním vítězstvím rázně vykročil za ziskem českého titulu. Absolutorium si za svůj výkon zasloužil i Václav Dunovský, který neudělal žádnou vážnější chybu a od druhé vložky až do konce držel otěže třídy 6 i druhou pozici celkově pevně v rukou. Třetí příčku se v sobotu posunul Patrik Rüber, který mohl na rychlejších tratích využít síly svého vozu. Jeho umístění mohlo být dokonce ještě lepší, to by se však musel vyvarovat 20-sekundové penalizace za pozdní příjezd do časové kontroly. Váže pravá, pravé 30, do levé 6 minus kap, 80, pravá 4 minus A, levá 40, zůstaň. 50, nadejď, levá 6A značka, Benio. 100, horizont středem, do horizont středem. Na výborný výkon z Krumlova navázal Filip Mareš. V samostatném hodnocení soboty se sice nechal porazit v pátek odstoupivším Jánem Kundlákem. Celkové čtvrté místo ve dvoukolkách si ale vzít nenechal. Smůlu měl naopak Tomáš Fusko. Ten hned na úvodním testu dne rozrazil retardér a o RZ-tu dál se mu v plném tempu uvolnilo levé přední kolo, což znamenalo konec. Výborný závod zajel René Dohnal, přestože se v Peugeotu 208 poprvé svezl až na shakedownu. Zpočátku tápal v nastavení podvozku, už první změřený čas v novém voze však znamenal bronz ve třídě. Po odstoupení Fuska se na třetí místo posunul definitivně a přidal k tomu i páté ve dvoukolkách. Součtem času ze soboty ho dokázal trumfnout Lukáš Nekvapil, který zazářil dvěma čtvrtými časy ve skupině. Na jeho celkovém výsledku se však negativně podepsala páteční série defektů. Pilstra 80 a levá do pravé tři dlouhé. Lidu, šéfe. Pravé tři dlouhé. Levá pět středem a 150. 150. Lidu dané. To padé. Pro lidi. Horizont půl, tak pojď. Jako v památné bitvě u Waterloo si musela připadat špička třídy 7. Ze sedmi vozů, které po prvním dni zůstaly ve hře, se na cílovou rampu dostali jenom dva, z nichž byl rychlejší Robert Čonka. Osmičky měli svého pátečního krále v domácím Martinu Radovi. Jakmile však opadla tma a trať zrychlila, převzal vedení Václav Stejskal a udržel si ho až do cíle. V dieslech konkurenci opět udivoval svými časy Petr Fiala. Štěstina mu ale nakloněna není a už po třetí skončil kvůli technické závadě. Jeho první místo tak převzal Pavel Musil. V 9.
desítkách odcházel z 12 odjetých RZ jako neporažený vítěz Petr Grafek. To samé platilo o bývalém MBčkáři Milanu Liškovi, který jako sám voják v poli opanoval nejslabší třídu 10. Celou trať letošního 12. ročníku Agrotec Petronas Syntium Rally Hustopeče absolvovala necelá polovina dvoukolek. To jen potvrzuje fakt, že prašné cesty z kousky šotoliny jsou pro tuto kategorii vozů velmi náročnou zkouškou. Patrně to studený, nefungují ty gumy. A dole je jedna dlouhé.